Čau lidi. Ne, to už je moc ohraný. Měl bych se pokusit vymyslet něco novýho. Nějaký nový pozdrav. Zdravím tě, vážený sofistikovaný internetový diváku. Ne, to taky ne. To je moc snobský. Nazdárek, zdárek, lidičkové. Ne, to je moc hipsterský. Ale co, kašlu na to. Takže, čau lidi. Za našich mladých let. Všechno bylo lepší. No, za mých mladých let byl komunismus. Sice jenom chvíli, ale byl. Takže asi všechno lepší nebylo. Ale na druhou stranu jsem byl blonďák. No, před nějakou dobou proběhly vlogy na téma děti na YouTube. A to od těch nejoblíbenějších československých YouTuberů. A samozřejmě tahle vlna protéká dolů, dolů a dolů. A teď jste mohli vidět hromadu vlogů na tohleto téma. A když si zadáte děti na YouTube, tak vám vyhledávač vyplivne hodně videí. No a z těch několika, co jsem viděl, tak jedním z hlavních argumentů bylo, že ty starší mluvili o tom, že když byli mladší, tak si chodili hrát ven a že děti by si měli víc hrát na pískovišti. Ach ano, na pískovišti. Víte, já když jsem byl mladší, tak jsem si taky hrál na pískovišti. A nic vám nesebere iluze tady o tom místě víc, než když jednoho dne vidíte, jak okolo jde pán se svým pejskem a ten pejsek použije vaše pískoviště jako svůj záchod. A když jsem to viděl, tak jsem si řekl, a konec. Já s pískovištěm navždy končím. Co mám vám říkat? Jsou to krutí 2 týdny. Nebo 27 let, nebo tak něco. Každopádně ty vlogy jsou o tom, že ty děcka, ty mladší lidi by neměli trávit svůj čas na internetě, ale měli by víc chodit ven. Ale já i tak pořád vidím ty haranty hráci venku. Teda pardon, chtěl jsem říct dětičky. O čem ty vlogeři většinou nemluví, je to, jak hrozně se změnila doba. Jak když jsem byl malý já, nebo oni, jak ten technologický vývoj nebyl ještě tak daleko. A těžko můžeme někoho posuzovat, kdo vyrůstá teď a kdo má v dostupnosti všechno to, co má, ať už je to internet, anebo jakýkoliv jiný dostupný technologie. Jaký by to bylo, kdyby jsme vyrůstali my a měli jsme světovou síť? Měli jsme Facebook, případně jiný sociální sítě. Videohry, které já jsem hrál za svých mladých let, byly 8-bitový. A když jsem měl štěstí, tak 16-bitový. A taky jsem je pařil a ven jsem nechodil. Jenže ten rozdíl je, že takovou hru brzo ohrajete a omrzí vás. A jelikož ty ceny těch her byly docela vysoký, tak jste nemohli mít novou hru každý týden. Takže jste zvolili alternativu a šli jste se bavit někam jinam. A o tom to nakonec je. Když jste mladší, tak se hodně nudíte. A potřebujete prostě něco dělat. A je vám jedno, co vás zabaví. Jestli je to televize, počítačové hry, internet nebo něco jiného. Vaši rodiče vám taky určitě říkali, že za jejich mladých let to bylo úplně jiný. A víte co? To je pravda. V té době měli dostupných ještě méně věcí. A jejich rodiče předtím ještě méně. A každá starší generace ukazovala na tu mladší a říkala, jo, to za mých mladých let. My jsme neměli žádný ty vaše auta, ale koňský potah. A zatím jsme si hráli. Nebo něco takového, že jo. Další věcí je, že pár těch vlogerů kritizovalo tvorbu těch mladších lidí na YouTube. Že neodpovídá určitý kvalitě a že by radši měli dělat něco jiného. Já osobně bych řekl, že se to všechno přefiltruje. Spousta z těch mladších za chvíli přestane točit, protože je to prostě přestane bavit. Ale třeba jich pár vytrvá a stanou se z nich pravidelní videotvůrci, kteří teprve svůj styl hledají a jednou ho najdou. Jedno z velkých negativ tady té nové doby a té nové technologie a řekněme internetu je, že mladí lidé přišli na to, že se můžou schovat za anonymitu internetu. Potom vám můžou nadávat, vyhrožovat a když jim odpovíte, tak mají radost, protože si s váma můžou nadávat v komentářích. A podle mě z očí do očí by vám to nikdy neřekli.
a jsou rádi, že jsou schovaní někde daleko, doma u svýho počítače. A prostě se bavějí tím, že někoho můžou prudit. Pro mě osobně je to něco nepředstavitelného. Že bych někoho urážel, někomu nadával. Že by moje zábava spočívala v tom, že bych si s někým intenzivně nadával. Ale to je právě to, jak si já si představit, jaký to je vyrůstat v dnešní době. Upřímně, já jsem úplně mimo, ale to je jen jedna z dalších věcí, se kterou se nejen já, ale všichni ostatní musí srovnat. Já osobně respektuju každýho, kdo natočí nějaký video a něco vytvoří a nebojí se to předložit veřejnosti, která někdy může být velmi kritická. Jenom by tyhle ty mladší lidé měli přemýšlet nad tím, co na internet nahrajou. Neměli by tam dávat svoji adresu a žádný moc intimní detaily o sobě. Prostě věci, které by mohl někdo zneužít nebo využít. A oni by potom z toho mohli mít nějaký ten problém. Ať už doma, nebo ve škole, nebo někde jinde. Jedním z pojmů dneška je kyberšikana. A já jedinou šikanu, kterou jsem zažil, tak bylo, když jsem dostal pěstí sem, nebo když jsem dostal pěstí do stehna. Před hodinou tělocviku, když jsme měli šatnu společnou se staršími spolužáky. Každopádně jsem chtěl říct tohle, že... co jsem chtěl vlastně říct? Ano, už vím, že doba se pořád mění a dospívat bude vždy složité. A s tím, jak se mění naše okolí a jak se mění nám dostupné technologie, tak se mění i způsob dospívání. Takže v konečné fázi nemůžeme říct, za našich mladých let bylo všechno lepší. Ono to třeba bylo lepší, ale ono to možná bylo i horší. Ono to prostě bylo jiný. Takže zatím čau a mějte se. A uvidíme se příště. A když nad tím tak přemýšlím, tak tohle je vlastně první vlog, který točím asi po 5 měsících nebo po 5,5 roce. No tak na příště jich třeba zase bude víc. Tak zatím.